Ahoj všichni, dneska vám přečtu něco o tom, jak vůbec funguje naše podvědomí a vědomí, a neboli tahle kapitola je tady nazvaná Zlatý důl v nás. Všechno je otázka přístupu. Je to zase z knihy Milionářů a vlastně tohle, co se tady popisuje, tohle jsou základní techniky nebo základní pravidla, čím se řídí celý vesmír, nebo čím se řídíme my, jak funguje naše vědomá mysl, podvědomá mysl. To znamená, vydělat peníze, být bohatý nebo být chudej naopak, být zdravý, nešťastný a tak dále, to prostě rozhoduje jenom to, co máme jakoby nastavení, vnitřní nastavení toho, jak to máme už od malička nastavení. Jo? Takže jdeme na to. Všechno je otázka přístupu. Člověk je tvůrcem svého vlastního štěstí i bídy. Tuto pravdu nemůže zpochybnit nikdo, kdo studoval třeba jen povrchně zákony myšlení. Není pro vás ani nová. Nikdo ji nebere skepticky. Jiní ji možná nadšeně uvěří. Nicméně neexistuje mnoho lidí, kteří si ono tvrzení pečlivě promysleli. Nebo si uvědomili, co všechno z něho vyplývá. Životní osudy našich boháčů odhalují, že každý z nich plně využil svého podvědomí k dosažení bohatství. Klíč k úspěchu konec konců spočívá ve správném využití našeho podvědomí. Mohli byste se zeptat, proč tomu tak je? Příčina tkví ve složitosti a rozmanitosti jak prostředku k vytváření bohatství, tak i vnějších okolností, které nás ovlivňují. Znemožňují navrhnout obecný vítězný recept. Kromě toho stejně žádné zázračné recepty neexistují. Bylo by to příliš jednoduché. Co však skutečně existuje, a tisíce skvělých příběhů to dokazují, je kladný vnitřní postoj vítězů. Mnoho knih a učebnic pojednává o problematice nemovitého majetku, o trhu akcí, managementu a podobně. Takové knihy jsou zpravidla neocenitelnými pomocnými nástroji. Ale rada, kterou mohou poskytnout, je bez ohledu na jejich přesnost vždy obecné povahy. Tvrdit, že je tomu jinak, by bylo naivní a nečestné. I když autor svou knihu prohlašuje za poučnou, neřekne vám, zda byste měli přijmout práci, na niž narazíte. Zda čekat doma na příležitost nebo investovat do určitého výnosného projektu. Každý případ je unikátní. Přestože bylo vaše předchozí studium velmi zevrubné, ve schématu každého případu působí vždy nezvažitelné momenty. Takže prakticky nelze provést analýzu. Netvrdíme, že není potřebná. Naopak, improvizace a unáhlenost jsou obvykle nežádoucí. Myslíme si jen, že jsou chvíle, kdy s vaší analýzou nikam nedojdete. Je to tehdy, když vstoupí do hry šestý lidský smysl. Některými lidmi také nazývaný obchodnický smysl, šestý nebo intuice. Výsledek pozitivního duševního programování a dobrého využívání podvědomí. Právě ten tvoří rozdíl mezi úspěšným a neúspěšným člověkem. Co je to podvědomí? Všichni jsme už někdy o podvědomí něco slyšeli. Jeho existenci uznávají všechny vědní obory. I když jeho definice je stále ještě předmětem diskuzí, nemáme v úmyslu se pouštět do dlouhé teoretické nebo historické analýzy. Řekněme jednoduše bez toho, že bychom se brodili teoretickými podrobnostmi, lidské vědomí lze rozdělit na dvě části, vědomou a podvědomou. Nejčastěji se pro ilustraci těchto dvou částí používá příměr ledovce. Malá viditelná část se přirovnává k vědomí, ponořená větší část k podvědomí. Určitě jste viděli takový obrázek už. Podvědomí hraje v našem životě mnohem větší roli, než si myslíme. Je to sídlo našich zvyků, komplexů a bariér naší osobnosti, ať tomu věříme nebo ne. Podvědomí, ne vnější okolnosti, rozhoduje o bohatství či chudobě svého nositele. Podvědomí lze přirovnat k počítači. Slepě a neomylně plní program, který byl do něho vložen. Každý jednotlivec je naprogramován, ať už si to uvědomuje nebo ne.
a většina lidí je naprogramována negativně. Vezmeme-li v úvahu sílu a dosah vlivu podvědomí, pochopíme, že člověk negativně naprogramovaný nebude bohužel nikdy úspěšný ani bohatý. Jak se programuje podvědomí? Dokud jednotlivec nebude nic tušit o zákonitostech myšlení, nebude nic vědět ani o svém programování. Takový je stav u většiny lidí a příčina je velmi jednoduchá. K duševnímu naprogramování dochází ve velmi raném dětství, ve věku, kdy kritický smysl ještě není rozvinut. Přijímá přirozeně všechny podněty z okolního světa. Tyto podněty, dalo by se říci programová databáze, přicházejí nejprve od rodičů a učitelů. Vrývají se do mladé mysli tvárně jako měkký vosk. Jediné slovo může často zkazit život člověka nebo ho alespoň na dlouhou dobu deprimovat. Takové slovo zde lze pronést bez zlého úmyslu. To ale nic nemění na jeho možných zničujících účincích. Můžeme vybírat z mnoha příkladů. Pesimistická matka, deptaná bídou, pronese k dítěti, které se jí zdá příliš impulzivní nebo roztržité, něco jako nikdy nebudeš bohatý, nebo nikdy to v životě nikam nedotáhneš, nebo budeš stejně neúspěšný jako tvůj otec. Taková slova se zaznamenávají v podvědomí dítěte. Stávají se součástí jeho duševního programování. Podvědomí, jehož síly jsou téměř neomezené, udělá všechno pro splnění programu a nechávají dítě a později i dospělého člověka znovu a znovu prohrávat. Nejtragičtější ze všeho je, že tato osoba může prožít celý život, aniž by věděla, že se stala obětí negativního duševního naprogramování. Dál číst nebudu, přátelé. Podvědomá mysl, vůbec vědomí a podvědomí, určuje prostě to, jak se v životě máme, jak se budeme mít. A vlastně my, když se narodíme, tak jsme prostě čistá bytost, čistá duše. A teď záleží, jak ty rodiče, neboli my, já mám taky dvě děti, vychováváme ty děti. Jo? Já vychovávám svoje děti stylem, cokoliv chceš, můžeš to dokázat. Prostě všechno zvládneš. A když si budeš věřit, dokážeš cokoliv. A můj syn třeba Ryan, my hrajeme třeba fotbal a on mě porazí, dá góla. A on řekne, tati, víš, proč jsem ti dal góla? Protože I believe in myself. Věřil jsem v sobě. A já mu vždycky říkám, když věříš, dokážeš cokoliv. Jenže většina rodičů nevědomě programuje podvědomí nebo mysl svých dětí tím, že jim říkají, na to nemáš. Ty jsi ještě malej. Ty to nikdy nedokážeš. Jo, nedělej to. Neumíš to. Ty nic neumíš. Přátelé, když tady to dítě slyší 5000krát za život, tak se mu to tam uloží do toho podvědomí. A potom se dostaneme do nějaké situace, kde je potřeba něco udělat a jemu tam vyskočí, ty veď na to nemáš. Teď já nic neumím. Jo? A potom vlastně lidi musí koukat na taky videa, číst takové knížky, aby to rozbili. Teď si ukážeme, jak funguje to podvědomí. Když si to nakreslíme, takhle vlastně, že takhle máme mysl. Musím to takhle, aby jsem to hezky viděl. Takže tady to máme vědomou mysl. Tady je zhruba 5%, co dokážeme řídit. 5 až 10%. Jo? V podvědomí mysli je 95%. Jo? 90 až 95%. Tady je naše paměť. Tak nakreslíme. Takže vlastně ve vědomí mysli, vědomě, já teď tady možná něco kreslím, vědomě, jo, to řídí moje vědomí, jo, já vím, že tady prostě něco píšu, držím to pero a píšu to. Jenže mezi tím moje podvědomá mysl řídí moji dechací soustavu, moji trávicí soustavu, moji srdeční koloběh krve, když to tak řeknu, jo, můj balanc, můj chůzi, všechno, co já vědomě vlastně neřídím, jo. Podvědomí mysli jsou také naše zvyky, návyky,
přesvědčení. To je všechno uložené tady v podvědomí mysli. A tahle ta podvědomá mysl řídí potom naše vlastně to, jak se chováme. Jo? A podle toho, jak my se potom chováme, podle toho máme ty výsledky. To znamená, že vlastně v knize Moc podvědomí, nevím, jestli tady mám, v knize Moc podvědomí od doktora Josefa Murphyho, přečtěte si, vážně vám ji doporučuji, tak tam vlastně to krásně vysvětlují, že vědomí je jako kapitán, jako by kapitán lodi. Jo? A podvědomí je prostě celá ta posádka. To znamená, pokud tady vědomí řekne, já na to nemám, tak to podvědomí to nerozeznává, jestli to je pravda, lež, nebo jestli to má být, nebo jestli vám to škodí, nebo ne. To podvědomí jede prostě, kapitán řekl, že nemá na to, tak jdeme tak, aby na to neměl. A prostě jedou, jo? A zařídí tu situaci tak, aby na to ten člověk neměl. Pokud tady v té mysli je, že prostě, no jo, ale já prostě to nedokážu. Tak to nedokážete, jo? Jsem chudák, jo? Nemám na to, to si nemůžu dovolit. To je všechno tady v té podvědomí mysli uložený, pokud vy to tam vědomě pořád dáváte, pustíte. Potom, když chcete změnit ten návyk, tak musíte první tady ve vědomí mysli říkat si, já na to mám, číst takové knížky, neustále se vzdělávat, jezdit na semináře a potom to rozbíjet. To, co do vás dali rodiče a všichni tady ty známí, jo, škola, školní systém, během dospívání, tak potom tohle to musíte rozbít. A do podvědomí si najednou uložit, že to jde, že na to máte. Když to tady budete mít, že na to máte, že dokážete cokoliv chcete, tak v tu chvíli vás to podvědomí tak bude řídit, že dokážete cokoliv chcete a pak budete mít výsledky pozitivní a takový, že uděláte cokoliv chcete. Takže tohle je jenom takový o podvědomí, vědomí, podvědomí. Přátelé, tohle, nebo vůbec jak funguje naše mysl, to se nepíše v jedné knížce. Tohle to se dozvíte úplně z každé knížky o úspěchu. Pokud si přečtete jakýkoliv životopis úspěšného člověka, tak tam bude prostě zmínka o vědomí mysli a podvědomí. Jo? Prostě tak to funguje, tak to je. Čím dřív to lidi pochopí, nebo čím dřív to pochopíš, tím, že jenom koukáš na tohle video a má už to 12 minut, tak tím máš velkou příležitost, že vlastně možná máš z dětství nějaký bloky, který vlastně tě brzděj v tom životě. Možná máš třeba kolem sebe lidi, rodinu, nejlepší kámoše, jo, kamarády, prostě přítele, tak s partnery, který vlastně nemyslej tak jako ty. Ty lidi jsou v těch starých zvicích, návicích, programech a ty už si možná přečet nějakou knížku. Možná sleduješ moje videa a už ti trošku dává ti to smysl, že věci se mají trošku jinak, než jak nám je říkáno už od malička, jo? A vlastně máš pravdu, tak to prostě je. Jenže musíš rozbít to, co máš v té podvědomí mysli. Protože kdyby si to neměl, tak tvůj život je úplně jinak. Možná bys měl dneska miliony, byl bys šťastný, zdravý, bohatý, úspěšný, tím pádem bys si možná nesledoval moje videa. Ale tím, že sleduješ moje videa, tak soudím, že prostě jsi v nějaký fázi, kdy potřebuješ postrčit, jo? Takže pracovat na té podvědomí mysli. Proto jsou dobrý k tomu vizualizace a afirmace, protože my v meditacích, ve vizualizacích a afirmacích si vizualizujeme a programujeme naši podvědomou mysl tak, že jí dáváme obrazy toho, co doopravdy chceme. V tu chvíli, když přesvědčíme svoji podvědomou mysl, že to tak je, tak ona bude nás řídit tak, naše činy, naše jednání tak, aby jsme toho dosáhli. Když to představíte, tak my tou vědomou myslí přesvědčíme podvědomou mysl, že to tak je, že už jsme bohatí, že jsme úspěšní, že jsme zdraví, že jsme prostě tam, kde chceme být. A vlastně my jí dáme rozkaz, té posádce, aby tak jela. A ta posádka prostě pojede tak naplno, že nás bude tak ovládat a my budeme dělat takový činy a akce, že prostě se do toho stavu dostaneme. Tak to funguje, tak to je. Čím dřív to pochopíš, tím líp pro tebe. Pokud máš nějaké otázky, chceš se něco zeptat, napiš mi, nestyď se, rád ti odpovím, píš do komentáře a sdílej tady to video, jestli ti dává smysl. Jinak jsem rád, že pokud jsi to uděláš do konce, fakt super a měj se hezky. Čau zatím.